Krásný dobrý den, vítejte na dnu linky 155 pražské zdravotnické záchranné služby hlavního města Prahy. A já bych vám teď ráda ukázala, jak to tady vypadá. Pojďte se mnou. Tady se nacházíme v modulu hromadného neštěstí Golem. Je to jediný kamion svého druhu na celém světě. A pojďte se podívat, co tady všechno máme. Tady máme mobilní stánek aplikace Záchranka, na kterém si můžete mimo jiné vyzkoušet samotnou aplikaci a i volání na záchrannou službu. Když se posuneme o kousek dál, tak tady vám představíme simulované zdravotnické operační středisko, abyste věděli, jak pracují operátorky zdravotnického operačního střediska, jak to tam vypadá, co mají všecko k dispozici, jak takové pracoviště vypadá, že to není opravdu jenom to zvedání telefonu, ale že odvádí opravdu skvělou práci, na kterou jsme nesmírně pyšní. A půjdeme dál. Části našeho modulu si mohou veřejnost vyzkoušet to, jak se provádí resuscitace. Zdravotničtí záchranáři, které tady máme k dispozici, každému rádi vysvětlí a ukážou a potom si také mohou vyzkoušet, jak se taková resuscitace provádí a případně si to mohou vyzkoušet i, jaké to je, když volají na zdravotnickou záchrannou službu a dispečer je k té resuscitaci navádí. Máme tady modul dospělého člověka, miminka a i dítěte školního věku nebo takzvaného juniora. Zde máme i informace o našem Golemu a mimo jiné si tady můžete vyzkoušet, k čemu a jak se dá použít lékárnička, která se nachází v každém